den, naši milí diváci. Svět a hlavně internet je kolikrát místem, nad kterým se vznáší tajemno, občas i zlo a děs. Reálný svět přináší policejní případy, Vatikán zahaluje tajemný plášť a konspiracemi, které jsou pravdivější než pravda, se to jen hemží. Internet zasválcuje řada creepypast příběhů, obrázků a míst, která nejsou zrovna proslulá bezpečností. A v neposlední řadě na něm najdete i mraky, ale mraky videí, která mají být děsivá, nebo mají zobrazovat duchy, UFO a tak podobně. Jedno mají všechny tyto videa společné. Buď mají působit tajemně, či děsivě, nebo alespoň vyvolat otázky bez odpovědí. Otázkou však je, kolik z těchto videí jsou takzvané fejky a která mohou být skutečně ta pravá? To ostatně rozebíráme často. Můžeme tvrdit, že všechny do jednoho jsou podvrh? To asi ne. V minulém videu se smíchem jsme si všimli, že toužíte více po děsu a tajemnu. Tak se připravte na jízdu děsivě tajemných úlovků z internetu. Hezky si zhasněte a nechte se opět pohltit videi, ze kterých tuhne krev v žilách. Pojďme na to! Thank you.
sozinho. Eu vou lá contigo. Eu tenho que cuidar. Opa! Opa! Não, não, tu não vais estar sozinho. Ai. Opa, olha, vai lá tu, toma. Toma, eu fico aqui. Desculpa, não consigo, desculpa. Desculpa, eu estou cheia de medo, a sério, vai lá tu, mas tenho cuidado, tá bem? Olha aí, olha o que estás a ouvir. Caralho, se fosse que é isto mesmo. Não, nada, está tudo bem, está tudo bem. Tudo bem. Né? Nada. Está tudo bem. Espera. Não. Estou louco. Anda lá, vá. Toma, estou com a minha cara, anda lá. Toma lá, por favor, eu tenho que dar a puxar a minha mão. Eu acho que vou descer a minha mão. Anda lá, anda. Anda, eu ajudo. Espera aí, cuidado. Anda, anda. Anda aí, eu ajudo a descer. Olha, mas fecha isso, mas não viste alguma coisa, o que é que tem acontecido? Dámy a pánové, doufáme, že jste se jako vždy bavili. Co si myslíte o těchto videích? Jsou to všechno podvrhy, nebo ne? Trochu jsme pátrali a už v dalším videu o ilumináckých znameních roku 2018 v televizních pořadech a filmech vám prozradíme, co byl tak velice populárně používaný cizí termín fake a co pravda. Teď se ale mějte krásně a budeme se na vás těšit jak jinak, nežli příští týden.